Dámy a pánové, vítejte všichni zpátky u další epizody ze čtvrtého Falloutu a myslím, že se nám to tady začíná docela hezky rýsovat. Co vy na to? Začíná to podle mě vypadat solidně. Pořád si nejsem jistý, jestli jsem spokojený s tou boudou nahoře, na té střeše, ale uvidíme, dejme tomu ještě trošku času, třeba se mi začne líbit. Kdyby ne, tak ji prostě zbouráme a postavíme tam něco jiného. Možná jenom nějakou menší. Jo, že bychom vzali to druhý patro, ušmykli ho a nechali tam jenom to spodní. Uvidíme ještě. Každopádně, my se musíme vydat zase do světa, dáme se zase na cestu, protože jinak se do toho Diamond City nikdy nedostaneme. A k tomu, aby jsme se tam mohli dostat, budeme potřebovat nějaký kvéry. Já si sebou chci vzít Surkovníková a chci si vzít tu vylepšenou odstřelovačku. Ta je tady, že jo? Jo. A jelikož ta odstřelovačka používá stejnou munici jako náš Call Detective Special, tak místo něho si vezmeme přizdisráče, starýho dobrýho přizdisráče, který, pokud se nepletu, je skoro maximálně upgradeovaný. Pojďme se jenom mrknout rychle, páč teďka sám nevím. Hlavně mě zajímá tohle. Jo, to je skoro na maximum. Tohle potom automatický, takže chci tenhle. Na to mě chybí lepidlo. To je dobrý, no. Zatracený lepidlo, potřebujeme víc klovatiny, čověče. No, ale pojďme si teda vzít kvéry a pojďme si vzít nějakou munici. Kvéry mám a teďka. Tohle žere 308, těch máme 170, to je solidní, si myslím. Surkovníkov, 38. 1000, ale nese. To myslím, že bude tak akorát. Ale možná bychom trošku mohli dát zpátky. Přece jenom nic se nemá moc přehánět. 378 je možná furt ještě jako docela hodně. No, 260 by mohlo být tak akorát. A my teda půjdeme do Monsignor Placi a odsaď půjdeme hezky takhle do Diamond City, tou plánovanou cestou, ale ještě předtím bych chtěl možná něco udělat. Zdarec, Horácio! Hele, já mám možná trošku zvláštní požadavek. Myslíš, že bys mě mohl o něco prodloužit vlasy? Dej mi přesně to, co mám teďka, jenom o něco delší, což pokud se nepletu, je rebel. Jenom se musí načíst, jo. Hele, přece jenom, už jsme tady v pustině, nějaký ten pátek, ne, a za tu dobu by ty vlasy trošku poprostly. Tak jako, já vím, že to nedává smysl, jo, že jdu ke kadeřníkovi, abych se nechal prodloužit vlasy. Ale berme to tak, jo, že žádná návštěva u Horácia se nestala a ty vlasy prostě poporostly sami. Jak to vypadá? Jo, to vypadá skoro stejně, jenom delší, no, přesně jak jsem chtěl. Tak pojď na palme, jdeme do světa. Jdeme vzhůru k Diamond City. Tak, aktuálně se nacházíme u Monsignor Placi a dáme se teda na cestu. Co ty na to, na palme? Jseš ready? Ta věž je poměrně úžasná, no. To je ta, o který jsem říkal, na který by se odehrál ten boss fight. Někdy v 9. nebo jaký epizodě. Tyjo, ten most je ale taky docela solidní. Teď je otázka jenom, jak se na něj dostaneme. Protože já jsem čekal, že to bude nějaký malý můstek, jo, jako třeba tenhle. Ježiši. Moje ubohý srdce. Krucinál. Dobrý, s tímhle jsem fakt teda nepočítal. Protože ale jako obávám se, že pokud se na ten most nedostaneme, tak to budeme muset vzít jinudy. Páč, já jsem fakt čekal nějaký malý můstek, ne tenhle obrovský kolos. Takovýho betonu. Hele, tam někdo je. Joha, on je most tady, pod tím, fajn. Tak myslím, že budeme v pohodě. Ale hele, fakt, je tam někdo, nebo se mě to jenom zdálo? Kde mám tu pušku? Tady. Pojďme ji přiřadit jenom rychle na nějaký slot. 4 a Surkovníkov na 3. Skvělý. A pojďme to očíhnout. Jo, někdo tam je. Fajn. Pojďme pozdravit, ještě než se dáme na cestu. Já vím, že to je další jako zacházka, jo? Já vím, že se zase trošku zpomalíme, ale tak tady jsme ještě nebyli, tak bychom to mohli aspoň narychlo trošku očíhnout. Zdravíčko. Ani karavana, ani nájezdník. Just me. I'm here on my own. Freelance, huh? All right. Come on in, but no gunfire. Market's open. Hej, heleme se, to je nějaký tržiště. No konečně. Já jsem si říkal, že v téhle hře je nějako moc málo těch prodavačů. Čau, co prodáváš? Kej.
Jo, doktorka. Myslím, že tvoje služby zatím nepotřebuju, ale pokud si někde zlomím kotník nebo tak něco, tak se určitě zastavím. Ale máš vůbec doktorskou licenci? Nevypadáš moc jako doktorka. Nazdar. Vypadáš roztomile. Zmutovaně, ale roztomile. Jsem se ani nikdy nevšiml, že mají víc těch rohů. No jo, prosím tě, už ti dám pokoj, ježíš. Já jsem se chtěl jenom podívat. Hey, no offense, but you ain't caravan folk. Beat it. Nebuď drzej. Talk some sense into my numbskull son. Getting involved with the railroad is just trouble. Ale Joe, pokud máš nějaký problémy s tvým synem, neměl bys si je ty, jakožto jeho rodič, s ním vyříkat? Jo, nebo víš co, zajdi do nějaký, já nevím, rodičovský poradny, ale já na tohle nejsem ten správný člověk. You should look after yourself. See, now that's some advice. We got a business. You know how lucky we are, and you want to throw it away. All I do here is a business caravan hands. No offense. Go blind off rot gut. Teď máte boudu ze dřeva a prodáváte v ní alkohol, hele, to jako, to může udělat kdokoliv. What did the institute do to you? Já pořádně ani nevím, co ten institut je zač. Mám jako ponětí, jo, ale neznám detaily. He hits the road and comes back to find his wife missing. Yeah, so the institute kidnaps people. I'm not saying I like it, but the world's a dangerous place. It's not your job to save it. And dealing with the railroad, the institute. Might as well put a bullet in your own damned skull. It'll just save you time. OK, Joe, já ti ten názor neberu, já jenom říkám, že sám vlastní názor ještě nemám, pač, tady jsem jenom krátce. Jo, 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 hele, já vás nechám, jo, vy si to mezi sebou vyříkejte a já zatím půjdu obchodovat. Pokud tady v tom tržišti taky nějakýho obchodníka najdu, pač, zatím jsem našel jenom jednu doktorku a její služby, jak říkám, nepotřebuju. A Joe, od tebe drink taky zatím nechci. No, tohle hledám, to je ono. Believe Kessler keeps his town together between the caravan bosses and the raiders. Load a little heavy there. I'll buy anything. To ti pomůže od těch depresí. Hele, počkat, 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 počkat. Proč tohle vůbec jde? Proč je vůbec tohle možný v těchto hrách? Jo, jasný, Deb, počkej. Počkej! Ježiši, já se udusím. Už mě jako líp, jo, ale furt ne na to, abych se tady chechtal jako idiot. Ej, jeleme se další unikátní zbraň, na kterou nemám prachy, no paráda. To se mě ani nelíbí, ale... Black Ops. To je Call of Duty. Tohle vypadá lákavě, no, ale tyjo, když se podívám na tu cenu, tak se mě chce omdlít. Ach jo. Šrouby, máš něco, co má lepidlo? Máš měď, hele. To chci, kopr, to potřebujeme, uděláme si koprovku. Lepidlo, adhesiv, paráda. Protože toho máme dost málo. Další měď. Olej, ne, to je dobrý. Tohle vypadá zajímavě, mikroskop. Nevím, k čemu ty věci jsou, ale zní jako vzácně, tak proč ne? Všechno, co má v sobě... Tyjo, zlato. Taky pěkně drahý zlato. Všechno, co má v sobě měď a lepidlo chci. Sice jako to je trošku zvláštní, jo, tady kupa takhle odpad. A docela nás to bude stát, jo? Trošku se plácneme přes kapsu. Ale myslím, že to se to bude stát. Ach jo. Tahle zatracená hra, člověče. Ani ti to nevadí. Ty to máš na háku, viď, všechno. You'll find I'm very persistent. Hele, já nevím, jestli jsi všimnul, jo? Ale máš na hlavě nákupní košík, kamaráde. O co jde? Okay, let's hear it. I'm always looking for people who know how to handle themselves in dangerous situations. From what I hear. Hele, jestli chceš, abych pro tebe něco udělal, jo, tak okej, vysolit nějaký prašule.
I don't mind danger, so long as I get paid well enough. You will be well paid. Hey! I can promise you that. By the way, I'm Edward Deacon. Vítej, Edwarde! Máš na hlavě nákupní košík. But you'll need to talk to my boss first. His name is Jack Cabot. He likes to personally interview everyone I hire. He's careful. No tak půjdeme pro kecnou Jacka. Come down to Cabot House in Beacon Hill and ask to talk to Jack. I'll let him know you're coming. Hele, Edwarde, máš rudý oči, měl bys nechat toho Jetu na chvilku. Kde je Deb? Má ještě ten košík? Kam šla? Jsi Deb? Ne. Hi, I'm Meg. Nazdar. Meg, nevíš, kde je Deb? Ne, nechci žádný děti, aby mě tady provázeli. Nebudu vám platit. Ty jsi Deb? Jsi Deb. Deb, kde máš košík? Kde jsi ho vytratila? Já vím, že bych asi toho už měl nechat, jo, ale když ono to je tak jako úžasný. Kde je někdo, komu můžu dát na hlavu přepravku? OK, pane mafián, jsi Stockton, počkej. Fine place to sleep right here. Reasonable rate. Paráda. Vypadáš mnohem líp, Tony. Stockton. I run three caravans that travel throughout the country. Vypadáš jako kumotr, hele. Víš, že mafie už neexistuje. Máš ale drsňácký kmír. Jsem ale řekl kmír. 90, 90 a hele, přestaňme dělat blbosti, pojďme hrát Fallout. Co je tady nahoře? Ježiš, takových schodů. Tady se někdo zabije normálně. Dřív nebo později. Jak chci skočit dolů, nechte mě. Díky. Já jsem chtěl úplně nahoru totiž. Začíná se mě z toho motat hlava pomalu. No tak, jak vysoký to je. Tyjo. Tyjo. Bingo. Hele, plus 25% expů z přesvědčování mužů. Tak aspoň jsem tady ty schody nevylízal úplně zbytečně. To je výhled tohle, to je výhled. Ještě mít tu optiku, tak se můžu podívat na ten most. Takže my půjdeme tudy. Tamhle. A tam to bude Diamond City, ne? A co je před náma, protože to taky vypadá docela obrovsky. Jo, jasně, jsem nám řekl, že máme jít Edward, myslím. Takže to bude někde tam. Tamhle někde bude ta galerie. A potom snad už můžeme jít přímo do toho diamantového městečka. Hele, můžu skočit? Já si to savenu, jo? A mě ta zvědavost nenechá na pokoji. Zajímavý. Protože ono se občas stane to, že člověk před dopadem spadne na, já nevím, na něco zkusenýho, jo? Třeba na kus střechy nebo něčeho takového, protože ona se v podstatě vyresetuje rychlost toho pádu a člověk potom dopadne, aniž by přišel o nějaký zdraví. Tak jsem doufal, že se něco takového. No jo, Meg, ne, nechci, nedám ti 10 zátek, dej mě pokoj. Tak jsem doufal, že se něco takového stane a že budu vypadat jako expert. Na palme jdeme? Jo, pojď, chlapče. Musíme se dát fakticky na cestu, protože už jsme se nechali zpomalit už takhle dost. Tam je loď. Tam je normálně nějaká kocápka. Hele, člověče, teďka tam nepůjdeme, jo, ale... To je něco, co bych chtěl určitě navštívit. To vypadá jako normálně nějaká pirátská loď. Jakýho toho kapitána Modrovouse, nebo Černovouse, nebo Rudovouse. Nebo co za vouse to vlastně bylo. Ne, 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 hudbu ne, hudbu ne. Nebo na mě přijde zase internetová policie a zabonuje mě můj YouTube account. Hezká textura. Jsem myslel, že tyhle ventily byly z dálky nějaký robot. Kamže chceme jít? Doleva. Do Pikminovy galerie. Tam taky někdo je v dálce.
Pane Pikmine, to zní jako Pikmik, jako ten čaj. Je tady jako podezřele klid. Což se mně moc jako nelíbí, abych pravdu řekl. A? Gulové, no skvělý. Už jsem zase ve svém elementu. Pojďte sem, vy bastardi. Hele, surkovníkov je docela dobrý. Tak mi obsa ty sráči. Oba dva. Ještě najezdníci do toho, no to je skvělý. Můžeš toho nechat, ty špíno. Díky. Někde jsem slyšel najezdníka. Ale nevím kde. O, napalme, počkej, já ti hnedka pomůžu, jenom se bojím se skočit. Páč, vidím ještě právě dvě rudý tečky. Nájezdníci, kde pak jste? Ukažte se, tohle galerie? Protože tohle je kostel, tohle jako galerie moc nevypadá. Jo, tohle je galerie. Aspoň mapka to tvrdí. Zkusíme jít na vyvýšenou pozici. Ale bez srandy, kde jsou ty zatracený banditi? Ani si neviděl, co tě trefilo. Než si stihnul zareagovat, tak už bylo po tobě, kamaráde! Napalme ty blbče! Prosím tě, co tě to zase napadlo? Napalme! Pojď nahoru, prosím tě! Ty tupče malé, jať! Hele, nestřílej po něm, ty špíno. Já tě mám rád, jo, ale občas seš fakt jako blbej docela, víš to? Ještě se tak trefit. Mám pocit, že jsem několikrát střelil napalma. Umři! Tak jako já jsem nechtěl jít dolů, jo, ale když už jsme tady, tak pojďme aspoň obrat ty mrtvoly. Kolik vás tady sakra je, vy bastardi? Ukaž se! Nezahrávej si se mnou. Doopravdy, ale kolik vás sakra je? Mě máte v kleštích. Dobrý zásah. Ještě? To si fakt nedáte pokoj. Tahle puška je ale skvělá teda. Když já bych chtěl nějakou optiku, jo, co přibližuje trošku. Víc než tahle, ale méně než ta klasická. Jaký ten AKOK. Prdele. To je po mně potřeba házet dynamity. Teď jsem tady já a můj pes, hele, nejde proti vám nějaká zatracená armáda. Nepřeháníme zase. To v sobě mám měť. To chci. Bastardi. Tak jo no. Tak to zakončíme explozí. Možná, hele, možná, že to není tím, že já pořád něco najdu, jo, a potom sejdu z cesty a proto trvá tak dlouho, než dojdeme do toho Diamond City, jo. Možná to je tím, že každou chvíli na mě útočí nějaká takováhle špína a musím se zdržovat a potom tady kolem mě vybuchují auta. Kudy se jde do té blbý galerie? Ale doopravdy teďka. Tam? Možná? Asi tam dole, no. Tak jdeme zase dolů. Což původně nebyl můj plán, ale to neva. Jo, to je ono. Tohle hledám. A když už jsme tady, tak si seženeme nějakou tu válečnou kořist. A jdeme omrknout, co to je teda zač. Mají to hezky udělaný, jo, protože když sem člověk přijde a mrkne doprava, tak vidí krásně svítivý rudý dveře, jo, který jsou ještě osvětlený, a hned ho napadne, že tam asi něco bude. Tomu se říká dobrý game design. You think we're gonna catch this Pikmin psycho? Tak jsem teda zvědavý, co tohle bude zač.
this lab won't leave a man breathing after he's hunted our crew. Super mutanti, skvělý. Já jsem vás chtěl sundat nějak tiše, no, ale když teda nedáte. Dobrá práce na palme. Hele, kde seš ty špíno, co střílí po mém psovi? Proč? Proč to ty bouchá? Umře! Jsem skoro mrtvej, no to je paráda, kde mám ty stimpeky? Jsem si měl nějaký koupit, hele, od té doktorky. Dva, dejte mě buff out a jdeme na to. Kdybych si vzal ten kanon? Kdybych si vzal svoji věrnou brokovnici? Když to je to, já si vždycky říkám, že ten kanon nebude potřeba, tak si ho neberu, jo, a pak hnedka zjistím, že by potřeba byl, a na to už je moc pozdě. Díky. V pohodě napálme. To ani nezaštěkáš. Na to, že kolem tebe byly dva grázlové, jo? Co mě chtějí zabít a nejspíš tebe? Tak se schoval jako podezřele klidně, chlapče. Teďka vrčíš, ale teďka už je trošku pozdě, když jsou všichni mrtví. To musí zakvičet o něco dřív. Zpráva Jackovi. Hele, není Jack nahoru ten chlapík, který ho máme podle Edwarda najít? Umění. Furt lepší než majáky, čověče. No tak, je to základní zámek. Já si vždycky připadám jako blbec, když zlomím sponku na úplně nejzákladnějším zámku. Navíc na zámku, který jsem ani páčit nemusel. Páč by to stačilo jenom obejít. Co tady probíhalo za zvěrstva, pro boha? Proč tady máte záchodový zvony na zdi? Kde seš ty, hajzle? Ty seš nahoře, co? Tak to máš smůlu zatím. Chtělo by to další skill paklíčování, no, ale ten je až na 18. levelu. Což nemáme, takže to máme docela blbý. Já jsem tě slyšel, kamarádičku, kde seš? To znělo jako laserová puška. Já se bavím, hele. Ty se nějako nemůžeš trefit. To je nějaká pseudo nemocnice tohle z toho? Je, hele, klovatina. Protože to vypadá jako operační stoly a tak. Jo, to byla pást, aha, já jsem do ní stoupnul, tak proto jsem slyšel laserovou pušku. Nebo pistoli, která je už teďka moje. No, aspoň na tomhle záchodě už nejsou všude ty zvony. Tak ale napalme, nepleť se. Nevím, jestli je teda moudrý, jako brát krevní balíčky z takového pochybného místa. Jo, no, to je nějaká pseudonemocnice tohle, aspoň to tak vypadá. Ještě někdo? To je... Proč? Proč má na hlavě lampu? Nemůžu jí sundat aspoň? Můžu dělat tohle. Jo, on má dokonce i zapnutou žárovku v hubě. Skvělý. Nějaká munice. Nějaký hračky, které já nepotřebuju. Hele, napalme. Tady máš toho tvýho médiu. Jo, a mě zajímá, co s ním teda budeš dělat. Protože ono asi musí mít u sebe, že jo, chvilku. A pak se s ním bude hrát nebo něco takového. Teddy bear. Protože tady žádný tlačítko přímo na to není. Jo? Skvělý. Jo, to je roztomilý. Když stejně se sadím, že hnedka až budu příště přemysťovat zase nějaký věci, tak mu ho omylem seberu. Napalme! Kam jsem to až kurva spadnul? Já nechci jít níž, já chci nahoru právě, naopak. Do hajzlu. Tak jsme ve sklepě, no. Byli jsme na půdě a jsme ve sklepě, to je skvělý. Okej, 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 lidi, okej.
Hele, proč v téhle hře musí být všichni totální magoři? Já vím, že jako po chvilce asi ta apokalypsa začne líst člověku na mozek, jo? Začne z toho trošku šílet, ale tyjo. Všechno má svý meze. Hickman! Oh! Kam to sakra vede až? A co máte proti panu Pickmanovi? Hele, pojď sem, ty šmejde. To nic neudělalo, to absolutně nic neudělalo. Koukám, že tu pálku budeme muset taky brzo vyměnit, co? Pač, zas tak užitečná teda fakt není. Hleme se, tam je bedna s věcma. Ale myslím, že ještě než půjdeme do toho sklepa, tak se vrátíme nahoru na tu půdu. Protože bůh ví, kam tenhle sklep vede. A půda nejspíš bude mít nějaký konec. A Buffout přestal účinkovat. Jaká to škoda. Moje? Díky. Jo, a to jsme zase tady na začátku. Fajn. Tak se vrátíme na tu půdu, no. Omrkneme to tam. Každopádně, já myslím, že to pro dnešek bude všechno. Pořádně ještě v tom krku docela bolí, takže rád bych si dal teďka pauzu. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila a já se budu těšit nejspíš zase zítra u té další. Mějte se do té doby všichni krásně. Čau, čau.